Od 14. června probíhá v Praze v Domě u kamenného zvonu výstava nazvaná Art Brit, sbírka ABCD. Tu výstavu si můžete prohlédnout až do 10. září a protože Art Brit souvisí také se životním stylem, tak jsem pozvala do studia Českého rozhlasu 2 Praha kurátorku výstavy Terezi Zemánkovou z občanského sdružení ABCD, které tu výstavu připravilo. Takže dobrý den přeji. Dobrý den. Art Brit, to je takový termín, který je u nás, myslím, docela neznámý. Co to vlastně je Art Brit? Art Brit je, jak jste už říkala, do češtiny překládáno jako syrové umění nebo umění v surovém stavu. A tento termín poprvé ve 40. letech použil Jean Dubuffet, francouzský malíř, teoretik a také první velký sběratel Art Brit. A definoval ho tak, že se jedná o díla vytvořená osobami, které nejsou dotčeny uměním a kulturou a náměty, techniky a způsob zpracování vycházejí přímo z jejich nitra a nikoli ze šablon klasického nebo módního umění. Jean Dubuffet těch definic za svůj život vytvořil ještě mnoho, ale nakonec byl vlastně nucen připustit, že Art Brit je Art Brit a de facto nic ho nedefinuje, protože tvorba každého autora, kteří jsou pod Art Brit zahrnováni, je zcela osobitá, originální a opravdu se odvíjí výhradně z osobních zážitků a osudů těchto autorů. To znamená, že tvůrcem Art Brit by mohl být každý z nás, protože dá se to zaměnit třeba s lidovým uměním nebo s naivním uměním? Ne tak docela. Naivní umění čerpá inspiraci z vnější reality. Autoři naivního umění se snaží stvárnit co nejkrásnějším způsobem náměstích, rodné vsi, rybníček s kachnami a protože nemají to patřičné výtvarné vzdělání, tak to dělají takovým právě naivním půvabným způsobem, který je okouzlující. Oproti tomu autoři Art Brit čerpají inspiraci z reality vnitřní, ze své duše a dá se říci, že zatímco naivní umění nás uklidňuje, tak Art Brit nás nepokuje. Je to asi především proto, že zhruba 80% autorů Art Brit prošlo zkušeností s duševní nemocí, která vlastně fungovala jako jakýsi spouštěč jejich kreativity, která odbourala bariéry a rozpoutala imaginaci. Než se budeme bavit o těch jednotlivých autorech, alespoň o některých z nich a o těch jejich příbězích a případně i o té psychické nemoci, tak bychom ještě měli trošičku přiblížit, co na té výstavě v Praze v Domě u kamenného zvonu mohou návštěvníci vidět. Na té výstavě je prezentovaná sbírka ABCD pana Bruno Desharma, což je francouzský filmový tvůrce, který asi za zhruba 30 let nashromáždil přes 2000 děl autorů ze všech koutů světa. Na výstavě je představen reprezentativní výběr asi 300 děl od zhruba 100 autorů, z nichž je asi 13 autorů českých, z toho 8 přibližně bude vystaveno v Čechách vlastně úplně poprvé v tomto kontextu. Jsou tam tedy jak klasici v uvozovkách Art Brit, tak úplně nové objevy. A tuto výstavu jsme uspořádali s mými kolegy Martinem Kuškou, Ivanou Brátkovou a Pavlem Hájkem pro Galerii hlavního města Prahy. A musím říct, že to nebylo úplně jednoduché, protože jak jste říkala v úvodu, tak Art Brit je tady de facto úplně neznámé. Takže vlastně o to více si vážíme v obrovské velkorysosti Metrostavu a Axi Assistance, kteří tuto výstavu podpořili. Jak vy jste se osobně dostala k tomuto tématu, k tomuto umění syrovému Art Brit? Já jsem se k němu dostala velice osobním způsobem, a to skrze svoji babičku, která začala tvořit, když jí bylo asi 50 let a ještě za svého života se dočkala toho, že její dílo bylo přijato do Collection de l'Art Brut v Lausanne, kterou založil už zmiňovaný Jean Dubuffet a ještě do mnoha jiných kolekcí Art Brit nebo Outsider Art, což je anglosaské synonymum pro Art Brit. A já jsem díky tomu byla od dětství obklopena spoustou katalogů a vždycky mě to fascinovalo. A když jsem dostudovala teorii kultury na filozofické fakultě, tak jsem si začala dělat doktorát na té kulturologii a zároveň na pařížské Sorboně. A v té Paříži jsem se seznámila se sběratelem Bruno Desharmem a s jeho českou manželkou. Velmi jsme se spřátelili. Začali jsme spolu spolupracovat a při jednom obědě nás napadlo, že by bylo skvělé umístit tu jeho krásnou obrovskou sbírku, která patří mezi největší a nejucelenější na světě, umístit ji právě v Praze. A
rozhodli jsme se, že by bylo nejlepší, kdyby vlastně prvním krokem k té realizaci toho projektu Muzea Artbrit v Praze byla nějaká velkolepá výstava. Tak myslím, že se nám to teďka podařilo. Výstava tady je. My si teď pustíme písničku a po té písničce si trošičku přiblížíme to, jak vlastně tvůrci Artbrit tvoří, protože možná někdo z našich posluchačů má doma také tvůrce Artbrit a třeba o tom vůbec neví. U nás v odpoledním kolotoči Českého rozhlasu 2 Praha je na návštěvě Terezie Zemánková, kurátorka výstavy Artbrit z Sbírka ABCD. V odpoledním kolotoči v dobrém stylu je dnes na návštěvě ve studiu Českého rozhlasu 2 Praha Terezie Zemánková, kurátorka výstavy Artbrit, sbírka ABCD. A slíbili jsme před písničkou, že povíme trošičku o tom příběhu vaší babičky, která je také tvůrcem Artbrit. Tak jak tvořila vaše babička? Moje babička Anna Zemánková je dobrým příkladem toho, že zdaleka ne všechna díla Artbrit musí být ovlivněna psychickou chorobou a zdaleka ne všichni psychicky nemocní tvoří díla Artbrit. Moje babička je poměrně solitérem v rámci Artbrit, protože nejenže neměla žádnou psychiatrickou diagnózu, ale nepatřila ani mezi spiritisty, kteří jsou také velmi silnou kapitolou Artbrit. Jak jsem říkala, ona začala tvořit, když jí bylo zhruba 50 let, když jí odrostly děti, které do té doby naplňovaly celý její životní obzor, a ona najednou se cítila nevyužitá a frustrovaná a neuspokojená. A její synové, můj otec, který byl sochař, a můj strýc, který je lékař, tak si řekli, že by nebyl špatný nápad jí zkusit přimět k tomu, aby začala malovat, protože ona už v mládí dělala takové krajinky, které oni našli na půdě, a říkali si teda, že by to bylo fajn, aby začala na sobě dělat jakousi arteterapii. Koupili jí barvy a ona velmi záhy se dopracovala k tomu, že dokázala naprosto uvolnit svou imaginaci, začínala tvořit většinou okolo 4. hodiny raní, každopádně před rozbřeskem, kdy v jakémsi stavu polobdění, polosnění nahazovala takovými mohutnými gesty první tvary těch budoucích obrazů, které potom během dne doplňovala o spousty detailů, ty detaily často perforovala, vyšívala. A tak to tvořila. Ale vy jste se zmínila o tom, že váš otec a váš strýc chtěli, aby vaše babička dělala na sobě takovou arteterapii. Do jaké míry tedy souvisí Artbrit s arteterapií? Je to zaměnitelné, anebo vůbec ne? Zaměnitelné to není, protože v první řadě cílem arteterapie není vytvářet díla Artbrit, ale léčit lidi. A proto je tam velice důležitý a velice patrný vliv toho terapeuta, čímž pádem odpadá ta kýžená syrovost, ta kýžená neposkvrněnost těch děl. Je to vedené někým jiným, ano. A není to vlastně z toho nitra člověka tvořeno. Ale nicméně i tedy občas v rámci arteterapie vznikají díla, která jsou zcela autentická, automatická. Ale každopádně tvorba pro ty autory Artbrit má tak jakýsi autoarteterapeutický efekt, protože oni si vlastně díky ní realizují nebo vytváří jakési paralelní světy, které jsou pro ně daleko přijatelnější než ta vnější realita, a vlastně je činí daleko šťastnějšími. Ta tvorba jim dává nový smysl života, který je zcela naplňuje a vlastně je, možná se dá říct, léčí, nebo jim pomáhá rozhodně. Možná ještě jeden životní příběh zazní teď na vlnách Českého rozhlasu 2 Praha, protože mě zajímá ta psychická nemoc. Do jaké míry tedy souvisí tvorba Artbrit s psychickou nemocí a jaký toto syrové umění vnímá tu psychickou nemoc? Psychická nemoc funguje jako spouštěč té kreativity. Nebo v mnoha případech. Někdy to také může být nějaký výrazný osobní zlom, který uvolní tu imaginaci. A k tomu je, myslím, docela hezký příběh pana Zdeňka Koška, který je žijícím českým autorem Artbrit, který někdy v 80. letech po otřesu v osobním životě psychicky onemocněl, a on do té doby kreslil takové konvenční obrazy, inspirované Van Goghem, ale poté, co onemocněl, tak vlastně začal vnímat všechno, co se okolo něj dělo, velice zjitřeně, velice ostře. Jakoby se mu z mozku vytratil filtr, který rozděluje věci na důležité a méně důležité, a on ten jeho mozek, jeho houba absorboval naprosto všechno, co se dělo okolo něj. Čímž pádem vznikl totální chaos. A on, aby přežil, tak byl nucen
tomto chaosu vytvořit určitý systém. Vytvořil teorii o fungování a vzniku světa, která má svoji zvláštní logiku, ale ta logika je tam zcela evidentní a vždycky, když jsem se od něj vracela, tak jsem si říkala, co když je to opravdu takhle. To člověk nikdy neví. No právě, možná se jednou časem zjistí, že Košek měl pravdu. Ale teda každopádně se vcítil do role jakéhosi organizačního pracovníka a měl pocit, že ovládá počasí na celém světě. A prostředkem k tomu ovládání toho počasí, a vlastně nejen počasí, ale i sociálních změn postupem času mu byly grafické záznamy, jakési diagramy, které vytvářel a které mají nejen podle mého názoru obrovskou výtvarnou hodnotu. Tam je také důležitý ten faktor, že vlastně on stejně jako většina, velmi valná většina autorů Arbrit, netvořil proto, aby dělal umělecká díla. On prostě tvořil proto, že musel, ta tvorba mu byla nástrojem k dosažení něčeho. Ale nebylo to proto, aby vytvořil nějaký si něco dekorativního nebo krásného. No ale abych se vrátila k těm obrazcům a on jich pomocí tedy řídil počasí na celém světě, byl přesvědčen, že je schopen jakéhosi magického letu, což je zážitek, který je společný šamanům a že se vznáší nad zemí a řídí počasí zrovna v těch místech, nad kterými se ocitá. Měl pocit, že rozumí řeči ptáků a to jsou všechno faktory, které, kdyby se Zdeněk Košek narodil někde jinde než v polovině 20. století v České republice, tak by byl vůdcem kmene nebo šamanem. Bohužel tato společnost tyto lidi odkazuje do blázinců a shledává v duševní chorobě něco méně cenného. Ale já teda za tu dobu, co se tomu Arbrit věnuji a co se s těmi lidmi setkávám, tak jsem přesvědčená, že u nich platí naopak to, že oni mají opravdu o kolečko navíc. A že to, že my nejsme schopni a ochotni přijmout jejich viděný světa, nebo se z něj i svým způsobem poučit, my se tím velmi ochuzujeme. Terezie Zemánková je kurátorkou výstavy Arbrit sbírka ABCD. A teď ji poprosím, aby šla k telefonu k nám do redakce. Telefon má číslo 22 155 24 21. Právě na toto číslo ji můžete v následujících minutách zavolat a zeptat se na to, co vás k Arbrit zajímá. No a my se k tomuto syrovému umění na vlnách Českého rozhlasu 2 Praha vrátíme asi tak kolem 14:45. Takže prozatím vám děkuju. Také děkuji. Z redakce se do studia Českého rozhlasu 2 Praha do odpoledního kolotoče vrátila Terezie Zemánková, kurátorka výstavy s názvem Arbrit sbírka ABCD, která si teď s vámi povídala u telefonu v redakci. Takže ještě jednou vás vítám ve vysílání. Dobrý den přeji. Dobrý den. Jaké byly ty telefonické ohlasy? Téměř všechny se týkaly toho, kde se dá získat víc informací o Arbrit a o výstavě. Takže bych chtěla říct, že k výstavě vyšel velmi výpravný katalog, který má asi 306 stran, asi 200 barevných reprodukcí, spoustu textů, obsahuje také biografie autorů, což myslím, že je hodně zajímavé, ale který je k dispozici ve vybraných pražských knihkupectvích a nebo přímo na výstavě, pokud posluchači nemají možnost se na výstavu dostat. Dodávám, že tady trvá do 10. září, až takže času dost. A já dodám, že se koná tedy v Praze, v domě u Kamenného zvonu. Ale pokud přesto nemají tuto příležitost, tak je možné si ten katalog objednat přes naše webové stránky www.artbrut.cz, kde je také na nás e-mail. Takže to jsou tedy ty informace, po kterých se ptali naši posluchači. Mě by zajímalo, jak vlastně ty autory vyhledáváte, protože když někdo tvoří pod vlivem třeba psychické nemoci nebo pod nějakým jiným vlivem, tak je asi těžké a říkala jste, že vlastně není prvotním záměrem těch autorů vytvořit nějaké umělecké dílo. Takže je asi dost těžké se k tomu uměleckému dílu dostat. Takže jak vy se dostáváte k těm autorům? Je to těžké. Mnohdy je to dílo náhody. Občas se nám stane, že nás někdo osloví. Je pravda, že z těch lidí, co nás osloví, tak jsou opravdu zajímavé jenom malé procento. A já se potom také snažím ty autory relativně aktivně vyhledávat. Před pár lety jsem objela asi 10 českých psychiatrických léčeben a nenašla jsem tam téměř nic zajímavého, musím říct, jo. Že opravdu těch autorů, kteří jsou opravdu originální, invenční, kde je nějaká vnitřní síla, nějaký magický potenciál, což je pro to Arbrit charakteristické, tak těch není mnoho. Jeden z posledních objevů
Pro sbírku ABCD bylo dílo paní Miloslavy Ratzingerové, která žila v Němčicích u Litomyšle a která tvořila ve 20. letech 20. století. My jsme se k ní dostali takovým složitým způsobem, který asi není až tak zajímavý, ale oproti tomu je docela zajímavý její osud. No, když jí bylo asi 15 let, tak přijela do Prahy z těch Němčic a potkala na ulici neznámou paní, která k ní přistoupila a říkala jí, předávám ti bílou knihu. Vůbec nic jí nedala a zase šla pryč. A tam Miloslava Ratzingerová několik měsíců na to začala pociťovat intenzivní nutkání kreslit. A zároveň začala slyšet hlasy, začala slyšet mluvit stromy, včely, ptáky. A byla z toho trošku znepokojena. Tak navštívila psychiatra. A měla teda ohromné štěstí, protože ten psychiatr byl opravdu osvícený a řekli, že se nejedná o psychickou chorobu, ale o dar, který je potřeba přijmout a že má zapisovat a kreslit vše, co jí ten vnitřní hlas jakýsi diktuje. A ona vytvořila poměrně malé dílo, co se počtu týče asi pouze 15 kreseb, protože nemohla být u té tvorby vyrušena. Jakmile byla vyrušena, tak prostě ta inspirace odešla a už nemohla dál tvořit. Zanechala po sobě básně a takové filozofické úvahy, které na to, že to byla dáma, která měla pouze základní vzdělání, tak jsou opravdu neuvěřitelně, ale opravdu neuvěřitelně pozoruhodné. Mm-hmm. Jaké motivy se nejčastěji tak objevují u těch tvůrců Art Brit? Dá se to nějakým způsobem rozdělit? Ty motivy jsou stejně pestré jako jejich osudy, protože opravdu vycházejí z nich. My jsme se se spolukurátorkou výstavy Barbarou Šafářovou pokusili při tvorbě té koncepce výstavy, tak jsme se pokusili zachytit takové tři hlavní motivy, nebo chcete-li témata, které se Art Brit prolínají. Nabídli jsme tak vlastně divákům náš zcela subjektivní pohled. A musím říct, že všechny ty tři skupiny jsou velmi prostupné mezi sebou, takže se rozhodně nejedná o žádné dogma. Ono opravdu žádné dogma se s Art Brit neslučuje. A my jsme vytvořili teda tři kapitoly. Jedna se jmenuje Paralelní světy, která je pro Art Brit asi nejvíce charakteristická, protože většina těch tvůrců se vlastně prostřednictvím té výtvarné tvorby zhmotňuje ten svůj ideální vnitřní paralelní svět, který je pro ně daleko přijatelnější a daleko zajímavější než vnější realita, ve kterém se mohou stylizovat do rolí hrdinů, vládců, světců, bohů, a takových autorů je relativně hodně. Pak je druhá skupina, to jsou proměny těla, ve které ty autoři jaksi reflektují svoji tělesnost a její finalitu a vlastně tím, že stvární své portréty nebo portrét někoho jiného, jakoby se ujišťovali ve své existenci tady a teď. A ta poslední kapitola jsou vnitřní hlasy, která prezentuje autory, kteří tvoří na principu automatismu a vlastně se mnohdy ani nepovažují za autory toho, co vytvořili, protože tvrdí, že je vedl duch nebo jakási vyšší moc. Nás ve studiu Českého rozhlasu 2 Praha navštívila Terezie Zemánková, kurátorka výstavy Art Brit, a já vám děkuji, že jste přišla k nám. Hezký den přeji. Také děkuji, nashledanou.